Psa. Tak pánové, jak to uděláme? Já bych dal kaskadérský kousek na tě. Pak honem. Já bych dal splavení mrtvoly. Splavení mrtvoly. To je hovado. Jo, takže já dostanu ránu a budu se odplavovat. No, tak můžete začít. Jo, ty ke mně doplaváš a dobrý. Jo, já někde budu stát, ty ke mně doplaveš. Zvedneš se. Já šmiránu. Já spadnu a rozlíčky, jo. Jeden zájem. Neboj. On si ke mně doplave, dá mi tě dělo, jo. Sleduj i jeho. Já se prostě rozjíždím. Pravačka na bradu. Pravačka na bradu? Kdyby mě to udělalo, tak promiň. OK. Já udělám děsnej pád a odplavu. Přetočím se na břicho a odplavu. Ne. Jo? A já teda plavu, jo? Tak šup. Plave, ke mně. Počkej. To je splavná mrtvola, nebo co jsi říkal? Ne, já to mě doplavu, já potom poplavu jako mrtvola. Já to nemůžu tam dostat, vole. No, tak šup. Ale já bych jim nepotřebuji nohy, jak pojedu, jo? Neboj. Tak začít, jo? No to čemu žádno, ty vole? A tak šipka, krýja. Maskovaný plejtvák obrovský do akci. To je idiot, ty vole. Tak se zabijeme, to je